Zdarte všichni, tak vás tady vítám u dalšího China rozbalovacího videa. A tentokrát se podíváme na krásné nůžky z Číny. Takhle krásný malinkatý balíček. Ani se mi nechtělo věřit v tom, že tam budou ty nůžky, jo? Tak je to malý. Takže jsem na ně zvědavý, protože je to strašně lehoučký. Já mám nůžky takový tam, obyčejný, který už stojí za hovno. Které se mi nepoužívá jenom na nechty, že jo? Takže má ta špička něco zažila. Hihihi, jsem zvědavý tenhle typ z Číny. Ježišmarja, ježišmarja. No, tak už jen proč se mi to zdálo tak lehoučký, jo? No, když se podíváte na tu dloužku, ona je poloviční. Oproti těm klasickým nůžkám, co jsme měli koupený tady z ČR. Tady koukám dokonce nějaká vada na tom. Tam vidět na tom chťáku? Všechny jsou teda takhle mubený, ale pokaždý jsou tam trochu jiný ty nožnice, nebo jak bych to řekl. A jako na moje prsty jsou celkem i hodně špatný. Přeci jenom tady to oko je o něco větší. No? Tohle je křápavina. A jestli mám občas takový problém, je strčit pořádně do těch prstů, když potřebuji si ustřihnout ten nehet, jo? No, já jsem zvědavý, jestli tady s těma vůbec si tam nehet ostřihám. A hlavně, jak dlouho to vydrží. Uvidí se, nechám si nárůst nechty a pak si ukážeme, jak to funguje. Je to spíš takové jak pro děti. Hlavně mě sedou ty malinké ty očička. Nebo případně, jestli máte někdo zkušenost AliExpressu a objednávali jste si nůžky na nechty, jo? Ne na dámský. A na normální nechty. Aby byly nějaký takový tam kvalitě, protože většinou já, když jdu do krámu do města jednu za uherský rok, tak si na nějaký nůžky vůbec nespomínu, ani nevím, kde je pořádně koupit, jo? Aby byly kvalitní. Tohle je aspoň kvalita, kolikrát jsem s nimi někde zapáčil, bo nějaký tenký drátek jsem s nimi střihnul. Ale jako vydrželi dost dlouho. Jo, dobrý. Takže až mi dorostou nechty, tak budeme pokračovat. Tak jo, nechty mi konečně narostly. Ještě tady mám jedny nůžky, které jsem si teď koupil. Z Alzy. Takže jsou super. Pak jsem vám chtěl ještě ukázat, když jsem měl nějakou zádírku. Jako třeba tady. Jo. Si to bude vidět. Tak jsem to většinou štípal tady těma štípkama. Elektrikářskýma. Ale to tady s těma nůžkama už možná nebude třeba, protože ty střihají perfektně. Jinak si myslím, že třeba tady ty malinkatý by možná byly dobrý taky na záděrky, ty nejtenčí. No, střihají perfektně. Super. Takže tady z těch čínských mrdek, když tak řeknu česky, a porovnám to tady s těma, protože tady ty původní, jak jsem ukazoval, jsou k ničemu. Si jsou hodně podobný. A jim jsou asi nejpodobnější tady ty čínský mrtky. Možná tyhle si ty. Když jsou trochu tenčí, ale tady ty by mohly být vyhovující. Tady ty by byly dobrý na ty záděrky. Nejlépe. Nejspíš. Nevyznám se v těch nůžkách. Jo? Tady to, jak jsem říkal minule, prostě ta špička na tom je úplně tragická. Tady nádhera. Střihají perfektně. Takže můžu říct, že nůžky z Alzy zatím vyhrávají. I díky tomu, že se mi tam trochu líp vejdou ty prsty do těch čínských. Když to porovná tady s těma starýma, tak de facto ty vnitřky jsou skoro stejný. Jediný tady, co mě štvalo, že to je má ty rohy. Takže tady to hodně tlačilo do toho prstu potom. Což tady ty jsou krásně aspoň kulatý z těch halzy. Tak a zkusíme si ostříhat nějaký nehet. Já zkusím třeba tenhle. Hm.
Tak to s tím mádlem fakt neostřihám. Ty nůžky se mi kroutí v ruce. Je úplně takový. No. A to je špatný. Tady ty vůbec. Takže jediný, co si nechám, tak asi tady to na nějaký záděrky. A tady ty od Alzy na normální střihání. Protože ty jsou aspoň pevný. A jedu. A jsem si to trochu. Ty jedou. Nemám s nima žádný problém. Krásná nádhera. Takže jako tady ty dvoje čínský jsou úplně tragický. Už jenom z toho důvodu, jak jsou měkký. Malý ty oka. Jediný teda tady ty hubeniučky na ty záděry si nechám. A tady to můžu použít tak na nějaké vypichování něčeho. Nebo dělání nějakých dírek do nějakých věcí. Jinak naprosto nepoužitelný. A konečně elektrikářské štipky si odpočinu. Dobrý, takže já si myslím, že tohle je všechno. Alzácký nůžky. Tady ještě Germany, jo. Made in Solling. Jsou prostě nejlepší. Za to, že stojí jenom 139 korun. Viděl jsem tam i za 400, 500 korun, jo. Nůžky, což jsem nepochopil, proč mají takovou cenovku. Byly tam i za nějaký 200, které jsem přemýšlel, že si koupím, ale bohužel Alzata nepsala, jestli jsou vohnutý nebo jsou rovný. Příspěvku od Alzy znělo, že jsou rovný, když se na to někdo ptal. A někdo jiný mu tam odpovídal, že prej Alza lže a že jsou zahnutý. No tak člověk, jak si má potom vybrat? Dobrý, tady to je všechno s nůžkama, mějte se fajn a zatím, čau čau.